Tak, zdar na zdar, hrdinové dobrodruzi, vítejte, vítejte. Já jsem se v předešlý epizodě tak zabral nebo nechal unášet tím, že tady pobíhám a hledám, co mám udělat a kudy dál, až jsem zapomněl sledovat stopky a PSko mi ukončilo nahrávání po té hodině, kde víc neumí trubka, takže to se omlouvám, že jsem to úplně nedal takhle všechno cajk s nějakým řádným ukončením. Každopádně tady máme teda tu truhlub kolem, který tady brousím jak hladový vlk už nějakou dobu. A pevná ocel. Nějaká svarta, ale nedokážu to přečíst takhle, protože jsem daleko od monitoru. Fakt netuším, kudy a co teďka. Jo, tady byly ty. Tak to ještě jednou projdu. Nechal napíchnout. Teď to jsem otvíral, jsem zpátky v tom. Co když si ten vozejček přetáhnu teďka někam jinam? Nebo otevřel jsem přece tady ten průchod mezi nima. Mezi těma dvěma jakoby halama. A když to odtáhnu úplně na druhou stranu, co se stane? Jsem tam, kde jsem byl, protože tady to bylo připoutaný tady tím mechanismem, že jo, tím řetězem. Takže jsem to odtáhnout nemůžu. A můžu to odtáhnout ještě někam dál? Škoda, že nemůžu otáčet kameru, abych viděl, kam to jede a co je naokolo. Teoreticky, a můžeš toho nechat, skoro to prostě to zaparkuj a už s tím nejezdi tak. Teoreticky bych mohl přeskočit sem. A takže klíč byl ve vozejku. No, truhlička. Truhlička se hodí, ale... Co to? Sokolí let? Já si tam nechám ty vlky. Vlci jsou víc cool. Dobře, zase zkratka. Ale a hnedka tam skočí dolů prostě. Kratos nikam nikam, ještě jdeme tady tudy. Jo, to je co, to je život. Hurá. Takže celý to bylo o tom, že jsem měl ten vozejk odtahnout sem a vyskočit tam na to. Proč to nemůžu projít zase? Ach jo. Tady půlmetrový zábradlí, který Kratos nepřeskočí, že jo. Je, hele, kdo přišel. Thank you.
se snažím rolovat do toho jeho útoku. Pošleme na něj vlky. Vykončovačka, rychle. Jakně. No, přišlo mi, že fyzika toho... A to jsem nemohl dát pery, jo, tady tomu. Teď ten target lock byl taky dobrý, jak Kratos bacil tím úplně mimo. Dobře, pozbíráme, co zbylo po obrově. Nějaký runový útoky. Tak, kde máme to koleso teďkans? To bylo přece u nějaký pochodně, to říkal Atreus. Ale kde? Támhle. Něco, co můžu zmrazit. Dobře, takže... Kde je ten vozejk nějaký? Tamhle. Přidáme sem vozejček. Mimochodem... No. No jo, ale jak to zajistím, aby mi to... Takhle to zajistím. Super. Myslím, že tady jsem snad vybral všechno, co šlo. Tak jdem. Tak jsme to, Atreus, šťastně vyřešili. Focus on what is, and be vigilant. Yes, sir. Not
at the top, but we're closer. Jasně. Wait, that one's not broken. There's a note. A giant's prayer. They're asking their ancestors to watch over them. To guide them home. Wait. Wait. I think I know how it works. Watch. Ask them to watch over mother. Do you think they'll watch over us on the way to the top? Come, boy. It is a long way up. No, vypadá to, že Kratos konečně nachází Katreovi trošku. Stay back. Cestu stay back, protože já si tady jdu vylutovat, jestli tu není nějaký, hele, tady je něco. Stříbro třeba. Jo, tam zase nemůžu, protože koridorovka. No jasně, že tady něco je, že jo. Stříbro. To je hrozný podraz prostě na ty hráče ze strany autorů, jakože vás to tlačí, jako musíme rychle dál, rychle. To je Kratos, něco se tady děje, Atreus, počkej na mě, stay back. A přitom tady necháte bednu. On tam, jemu se nic nestane, že jo, on si tam počká. Maximálně tak bude mít nějaký vtipný řeči. Tunnel, boy. Got it. Be careful. No jo. Atreus si to oběhne tunelem a já to tady musím... Kdybych aspoň mohl sprintovat. Tam, jo, to je Atreus, jsem ho chtěl bacit sekerou. Vidím truhlici. Krásný. That is not helping. See you on the other side. No. No jo, ale já chci tu truhlici. Do prčic, můžeš se hejbat? Teď jsem nepochopil, proč Kratos nešel, teda jak mě tam šlehnul ten bohem. A je to takový divně neohrabaný, jako v některých momentech. Když do toho střelím, v Dark Souls by se to mělo zajet do toho, do země, když do toho bacíte, ale tady to zřejmě funguje jinak. Dobře, zůstane to tam viset, když to... Jo. Teď to vylutuju a ono mě to spálí, ne? No, pěkný. Přidává to na obraně, super. No, je to taky takový trošku hnusný, takže to nosit nebudu. Ne. Prostě ne.
Comments je nějaký, něco mi tam svítí. Another mining room. It may not be as long a way up as we thought. Kratos má v tomhle trošku pravdu, že jo? Whoa. Atreus! I'm fine. Just lost my balance for a moment. You know, for someone so strong, you sure worry a lot. It serves me well, and how I keep us alive. I guess. Not a terribly fun way to live, though. To asi ne, no. Dětský nadšení správný. Tak co nás čeká dál? Jak to tak v God of War bývá? No a pojď. Dobře, je to ještě někdo. No, we are stuck. Tak správně, protože Kratos neskipuje leg day, tak to krásně odkop svýma nožkama. I do not know. Think we'll get attacked again? Definitely. Oh boy. Yes, now be ready. Ty jsou vtipný. To máme celý nějak shaderem. Krytí vůbec nefunguje. Něco.
Nevidím. Jsem tady. Stuck again. I know. Tak znova trénink na nožky. Je to úplně stejná animace, jako byla předtím, ale nám to nevadí. Father, after we scatter Mother's ashes, what then? What comes next? Nothing comes next. We go home. That's it? The adventure is over? For now. Hmm. But we will have much to do. You were right earlier on the boat after cutting down the last tree. You said it felt like something had changed. And it has. And our home is no longer safe. But it will be again. And we must continue your training. Okay. Hmm. Dobře. Pardon. We're almost at the summit. Nothing's gonna stop us. Oh, sakra. Go on yourself, boy. But stay behind me. Takže High Lord Volnir, jo, teďka jde. Můžeš střílet po něm aspoň? Jak mám jako uhybat? Tohle vlastně bylo i v těch starých Dark Souls. Chci říct God of War. Ve starých God of War, kde třeba v Chain of Olympus, že jo, tam na začátku je ten... No, prosím. Kdy v Chain of Olympus na začátku je ten perský bazilišek obří, na takový ještěrodrak, kde vlastně jenom proti vám je jeho tlama a pracky a Kratos před ním. Is that its sap? Crystallized sap. And there is power inside. Ne. Můžeš to sebrat? A... Kratos tam před ním napůl zdrhá, napůl běží proti němu a útočí mu na hlavu. I can't believe we fought a dragon. I was aiming for his eyes, but I kept losing my footing. Do you think this is their home? Did they move in after the giants left? Or are they why the giants left? Boy, the air grows thin here. No more questions. Breathe. Oh, yes. Sindri. You hear that? Sounds like someone screaming. To jsem zvědavý, co na něj útočí, to bude nějaká kravina určitě. Jak, že on je ten simprdlich. Aha, tak drak. Wait, boy. It's Sindri. Can you kill something that big? If we can catch it off balance. I can distract him. What are you doing? Oh,
We have to help him. Break right. Find an angle. Wait for my mark. Thank you. No. Hey, Oakley! Over here! Teda nevím. Jo, aha, už vím, dobrý. Už vím, co bude následovat. Plunging attack, ano, všichni jsme to viděli. To viděli v Arc Dragon Peaku v Dark Souls 3. Trošku očistíme povlak na jazyku. Poškrábeme zubní kámen pěkně. Je každému jasný, co teďka budu dělat. Pojď, otevři pusu. Teď mu to měl bouknout v držce, ne? Au. Jo, pěkně. Můžu mu? Já mu to mám hodit do toho, už to chápu. Tam pěkně chrupká zatím. A, můžu to zvednout, Kratos? A, tak, po co jde teďka? Proč to nefunguje? Nebo že bych mohl? Aha, já ho můžu mlátit. Dobrý, no. Zase hledám něco složitýho tam, kde nic složitýho není. O. Můžeš otevřít pusu. No tak. Nebo že bych ho měl teďka bych ho měl mlátit do toho, do packy? Jo. Jsem to kapku schytal. Hloupý, že jako nevím, kdy co mám dělat. Že jo, teďka jsi mi tady zablokoval. Hlavně bych potřeboval umět nějak sprintovat, jako nevím, proč to nefunguje. Proč mu to nebouchlo třeba? Já vím, že to můžu dělat, ale i to nefunguje. Jo. No, skvělý. Jo, teď. Zase, kdyby tady šlo sprintovat?
Dobře. Manikura. To lower the crane on my mark. I do not care. Be ready. Jo, takhle se sprintuje tím nejhovačtějším způsobem, že musím jít zamáčku loupáčku, že jo? A to bouklo v ruce. Jako tohle je fakt hovacký, prostě milion animací. Já to vím, že vybuchujou, ale tohle to by mohlo být nějak jako líp udělaný, ne? Dobře, kamera, výborně, ty. Wow, we actually did it. And you? But nobody's killed a dragon for hundreds of years. Not since the grand culling of the worms. And unless I'm mistaken, you did all that for me. You are mistaken. The dragon was simply in our path, nothing more. Oh, ty seš nějaký drsňák. You deny it all you want, but you saved me, and that deserves compensation. What are these? Braided mistletoe arrows, straighter than Heimdall and perfectly weighted. Thanks? Oh, okay. Hold on. Not that. Have you seen my brother again? Yeah, he said you lost your talent.
Oh, and that I'm selfish. No, I'm sure. That I value a weapon's look. No, over its purpose. That I'm pretentious. No, and uptight. Fussy. I know what he thinks, but he can't hurt me any. Ah! Burn that. I do not have time for this. No, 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 no. Wait, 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 wait. I have a better idea. What? I just need a tooth from that dragon. No, já už můžu tak. Watch where you grab that. Oh, never mind. So unclean. Oh, so unclean. Oh. Oh, the smell. Perfect. That should do. Oh. Yeah, I am not touching that. Just hold it out. Now, run that along the string of your son's bow. Just humor me. Atreus, your bow. Two passes should do it. Ah, gently, now. Wow. Šokové šípy. Dobře, jak budu přepínat Whoa. Mezi světelnýma oh, a šokovýma? Sure. Now you're impressed. Oh, I see. Figured it out on your own then. Just, never mind. I wasn't just explaining the beautiful and complex. Jo, s tiskem vyměníš typ šípu. A, super. No, takže teď bych se teoreticky měl vrátit jako na začátek a všechno projít znova prostě, kde jsem minul a našel tady tu pryskyřici, jo, abych si to odemkl. We win because we are determined, disciplined, not because we feel ourselves superior. Sure, I know. It feels good to be strong, you know? Yes, I know. Týrova pomsta, co dělá? Jo, to je tohle. To bych si mohl vylepšit. Šokové poškození, trvání šoku, a tak to zní dobře. Každý chce, aby mu trval šok trošku víc a díl. Tak a teď můžeme vylíst tadyhle nahoru. Sakra. Co ten šok? Jak to vypadá? Pěkně. Jsem ani nechtěl sice. Ne,
slušný. Velice slušný. A z který strany tady do toho střelíme, Kratos, co myslíš? Atreus, pojď střelit. Parádička, ještě je tam něco, jo. Ale proč je to tam furt? Divný, viď? Bude zase nějaký zběsilý IQ test. Se to nezaměřuje. Divný. No, tady máme krystal na život velký. Jak to, že to svítilo zeleně a teď červeně? A teď bílé. No, divný. Nechápu. No. Odsaď jsme přišli. Tady je ten život, takže asi tudy mám pokračovat. Borci se tam modlej, tyjo, něco tam vzývali a já jim přeruším. To mě to takhle odhazuje, jo. Já chci změnit ty šípy do prčic, proč to nejde? Teď se mi Kratos otáčí místo toho. To je debilní. A to ať se na mě nikdo nezlobí. Ale prostě je to vymyšlený fakt na houby. No, teď to jde. Jsem mu chtěl dát šokový útok k tomu. Takže se mi chodí postava sama od sebe. O. Dobře, malý N. Here, boy. Another one. This one's called Emir. Mother tried to tell me this one, but I think I was too young. Are giants coming out of his armpits?
Jo. To je část stvoření světa a jako vznik různých bytostí v nordické mytologii, přesně, no. No. Kde tady ale? Jo, to máte s Kratosem společný. No ale podívej, jak ho to baví. Celý táta. No dobře, ale kde najdu... Kde najdu ty... Ty runy? Tam někde jsem viděl jednu. Nic z toho nevypadne. Tady odsaď můžu skočit někam dolů? Myslím, že ne, ale pro jistotu zkusím ještě tohle. Jo. A tady cesta, super. Kde? Někde musím najít ty, hele, tamhle je pečeť. Jo. Ale kde? Jak se říká, ale kde? Asi někde v hospodě. No, takže hlavní cesta povede pravděpodobně tudy, to znamená, že třetí pečeť by mohla být, když vylezu tady ma nahoru. Tamhle něco. Teď si to... A... Zablokuju, tak. Už to můžeš pustit, Kratos. Ovládání je fakt takový divný. A tady máme třetí pečeť. Můžu ji rozmlátit jen tak? A. To je sice hezký, ale tady je další rakev. O, ty kráso. Jaselek, ale je... si vybrat truhlici. 50 minut už zase jedu, tak doufám, že to nezapomenu včas ukončit. Jablko. Přijde, že nacházím hromady těch jablek, ale... Ale... Málo těch dalších věcí, nebo vlastně já tady mám jenom pak tu zuřivost.
Tak, boy, read it. Boy. Yes, sir. Ah, I was wondering about this. A tak mi řekni, o co jde, ne? Přidáno učení. Zde padl Nertus z Vánů, kterého zabili Magny a... No, to jsou jasně Thorovi synové, no. To jsou taky pěkný kokoti. Stejný jako Thor. Takový jako... Silný jako bík a stejně tak chytří. Je ty nové jsou svědky. Krutostí dlhárky, no. Obři chtěli mír, není divu. No, tak. Dobře, obři tady jsou trošičku zidealizovaný teda, řekněme. Ale... Nebudeme to tolik řešit. Konec konců tady taky ta originál mytologie dostala, dámy prominou, dostala pěkně na prdel. Not long now, Mom. 52 minut. Vrcholek hory. Tak. Protože tady pak následuje taková... No. Ne, to nevadí. Dobře, tak já to nechám ještě, aby to Kratos spravil. Jo, ta animace toho sněhu. Broken quiver will slow your draw. Pain we endure. Faulty weaponry we do not. This will do for now. Good? Good. Go. A nějaký děkuju třeba, ne? To... Tak, steady, já to... Boy. Mind your footing. Já to tady ukončím. Krásným pohledem na vrcholek světa tohoto světa. No. To, jak Kratos samozřejmě spravil Atreovi popruh u Toulce, ještě sehraje svoji roli. Je super, že to vlastně koresponduje s tím, jak je to v těch nordických legendách nebo mytologii, řekněme náboženský, nějakých... Starýmu zákonu se u nás říkalo biblické příběhy, že jo? Když byla ta stará knížka. A tak bychom mohli říct asi nordických příběhů. Tak. Ale samozřejmě je to překopaný, ale aspoň se to trochu drží toho principu nebo té myšlenky tak, jak je to tam uvedený, ale to bude až hodně, hodně pozdějc. Já to teď teda zakončím. Kratos, můžeš se... Ne, on se neotočí. To je taky na houby tohle. Moment, ledaže. Ha. No, ale já si chci Kratose otočit, že jo? Já chci, aby byl Kratos na pozadí s tou horou. Dolů nahoru, schovat, UI, obnovit nastavení kamery, zorné pole, Kratos ukázat. Ha! Necháme Kratos. A protože byl Kratos kouzelný, tak zmizel. Tvář Kratose, si ho můžete tady dávat, že jo? On se bude šklebit. Rámeček můžeme dát. Intenzita. Hlubka ostrosti. To mě nezajímá. Já chci otočit Kratose, aby čuměl do té kamery. A jak z toho vyskočím? Tak. No tak hold, Kratos je nezdvořák a ukazuje záda. To je všecko. Tak. Ještě jednou díky za sledování. Mějte se hezky a zas někdy čus čus a příště dojde k zajímavým zvratům.
Já myslím, že to asi všichni znáte, ten příběh. Hra je to přece jenom kolik, 4 roky stará? 4 roky. 2018, máme 2022. Plus minus 3,5 roku, řekněme. Tak. Ale kdo to ještě třeba neviděl a nehrál, nechce to hrát, nemá PS-ko, nechce si ho kupovat. Taky jsem ronil krvavý slzy, když jsem se rozmýšlel, jestli si koupím druhý Xbox a budu si tam točit hry mezi mnou a dětma, nebo jestli si koupím to PS-ko. Nakonec vítězilo PS-ko, protože jsem si chtěl zahrát právě tuhle tu konkrétní hru. No. Mám z toho smíšený pocity. Fandím pořád Xboxu. Tak. A to už je opravdu všecko. Ještě jednou díky, mějte se hezky a čus čus. Jo, a vlastně to jsem chtěl říct, teda kdo pořád ještě třeba neví, jak to bude dál, tak tady bude zajímavý plot twist v příští epizodě.